Přeji pěkný den. Tématem mé přednášky je cena elektrické energie v roce 2022. Vybral jsem si konkrétní domácnost v Praze, to znamená, že domácnost na území predistribuce. Domácnost má sazbu D02D. Jedná se o maloodběr. Maloodběr je charakterizován tím, že je připojen na soustavu nízkého napětí, na znáře 3x400 na 230 V, nemá vlastní transformátor, nepotřebuje vlastní transformátor. Dále je charakteristické to, že rezervovaný příkon je definován velikostí hlavního jističe. V našem případě hlavní jistič je 3x25 A. Pro maloodběr jsou definovány tzv. Distribuční sazby. Konkrétně tady máme tu sazbu D02D. Pokud ta sazba začíná písmenem D, tak se jedná o domácnosti. Pokud začíná písmenem C, jedná se o podnikatelský maloodběr. Ten maloodběr má ty různé sazby. Ty sazby jsou definovány vyhláškou ERÚ, mají různé označení a ta vyhláška ERÚ právě pro ty jednotlivé sazby definuje podmínky, za kterých se přizná a ceny za regulované služby. Takže máme sazby například jednotarifní, což je třeba sazba D01D nebo D02D, nebo máme třeba dvoutarifní D25D, kde pásmo trvání nízkého tarifu 8 hodin a tak dále. Pokud samozřejmě dalším kritériem, když zjišťujeme cenu, je obchodník, někdo tomu taky říká dodavatel. Já bych se striktně držel pojmu obchodník. Obchodník je ten, který má licenci na obchod. To znamená, že na obchod s elektřinou. To znamená, že je to ten, od kterého kupujete vlastně elektrickou energii. Pokud bychom používali pojem dodavatel, tak by to mohlo někoho jako prostě zmást a mohl by si pod tím myslet distribuci. Takže já budu teda jako důsledně používat obchodníka. Obchodníkem v našem případě pro tu danou domácnost je pre. Použitý produkt, který používá ta domácnost při tom odběru, je Pre-Prout Classic. Tato domácnost je v uvozovkách věrná pražské energetice. Nikdy neexperimentovala s nějakou změnou obchodníka a má smlouvu na dobu neurčitou. Takže má přiznanou tady tu sazbu. V dnešní době je to celkem výhoda. Já tady, pokud budu počítat tu cenu, tak já už tam rovnou použiju ceny, který používá pro ten produkt Pre Pro Classic, který budou platit od 1. dubna 2022. Možná jste někde v médiích zaznamenali, že pražská energetika bude od 1. dubna zdražovat prout o 25%. Takže já už tam použiju tuto cenu, takže ve výsledku, když potom spočítáme celkovou cenu, tak za rok 2022, tak výsledku bude o trochu nižší, protože první tři měsíce měly prout ještě trochu levnější, ale mě by to v tom výpočtu dělal prostě zmatek, proto znovu opakuju, použiju tam teda ty ceny, které budou platit od 1. dubna 2022. Tak, pokud chceme spočítat celkovou cenu, tak v podstatě mi nám stačilo, ta celková cena se skládá ze dvou položek, a to z položky paušální, kterou platíme za měsíc, a potom spoložek, který platíme za množství. Takže pokud bychom věděli souhrnou cenu, kolik zaplatíme za měsíc a víme, jak dlouho odebíráme, v našem případě to budu počítat za celý rok, takže 12 měsíců. A pokud bychom věděli souhrnou cenu, kolik jako za množství za 1 kWh, no tak když to vynásobíme spotřebou, v našem případě 2832 kWh, tak dostaneme celkovou cenu za rok. Tam je určitá komplikace v tom, že tyto souhrnné ceny jsou uvedeny na fakturách. Je to dokonce na to nějaká vyhláška, která teďka nově vyšla, myslím, že 1. 2022, o tom, jak má vypadat faktura, ale ta souhrnná cena na těch fakturách je to pozdě, protože to dostaneme až na konci toho období a my mnohdy potřebujeme dopředu vědět, kolik ta cena je, nebo když děláme nějaké úsporné opatření, potřebujeme vědět, nebo měníme obchodníka, tak potřebujeme vědět, jaký to má vliv na tu cenu, takže potřebujeme vědět, jak se ta cena tvoří. Takže to bude vlastně hlavním předmětem nebo hlavním cílem té mý přednášky, abyste viděli, jak se ta cena skládá. Jak jsem říkal, máme tam sošku, která je daná tím obchodníkem, takže to je daný smlouvou o připojení, velcí obchodníci zveřejňují své ceníky.
A pak jsou nějaké složky, které jsou regulované, a ty složky regulované, ty jsou uvedeny cenovým rozhodnutí energetického regulačního úřadu. Konkrétně pro letošní rok platí rozhodnutí, které bylo vydané na konci listopadu minulého roku, a je to cenové rozhodnutí číslo 8 a číslo 9 z roku 2021. Takže tady se vrhnu teďka na ty složky a řekneme si, z čeho se skládá ta paušální částka, kterou zaplatíme za měsíc. Tak ta paušální částka, kterou zaplatíme za měsíc, se skládá ze 4 položek, nebo maximálně ze 4 položek, někdy ze 3. První položka je platba za odběrné místo. Platba za odběrné místo, tak v současnosti v letošním roce se platí 108 korun za jedno odběrné místo. Ty ceny jsou ceny včetně DPH, protože se jedná o domácnost, takže tam samozřejmě platíte i DPH, a jsou zaokrouhleny, že může to být nějaká desetinka, takže jsem ty ceny zaokrouhlil na celý koruny nebo případně na haléře. Takže cena za odběrné místo, napsal jsem to červeně, je to částka, kterou si stanovuje ten obchodník. V některých případech, když se třeba ta cena soutěží u podnikatelů, třeba může být i nula. Oproti loňskému roku se ta cena zvedla, minulý rok ta cena byla pro ten náš konkrétní produkt, Preproduct Classic, a pro tu konkrétní sazbu D02D, tak ta částka byla 126 korun, takže teda byla 96 korun, beru zpátky 96 korun, tak se nám zvedla o 12 korun za měsíc. Další položka je platba za jistič. Jistič. Tato položka je regulovaná položka, je daná tím cenovým rozhodnutím a závisí na použité sazbě a na velikosti hlavního jističe. Tak v našem případě za ten 25-amperový jistič při té sazbě D02D se platí 155 korun za měsíc. V loňském roce to bylo 126 korun, takže zaplatíme o 29 korun víc než v loni. Další položka je OT. Položka je to poplatek operátorů trhu s energií a případně pro ERU. Je to zase regulovaná položka a je to 5 korun za měsíc. Mám to zaokrouhlené, takže v podstatě se to nezměnilo. V loňském roce to bylo 4,70. Samozřejmě cena z DPH. Tak a pak je poslední položka, ta čtvrtá položka, která se často označuje POZE. Je to tak úplně nazvaný POZE. To POZE je podpora výkupu z podporovaných zdrojů energie. Znáš, že třeba když se vykupuje, když se doplácí fotovoltaickým elektrárnám nebo bioplynným stanicím a tak dále. Takže je to nějaký poplatek nebo nějaký příspěvek, který my platíme na tu podporu toho výkupu. A tady je to poměrně dost komplikovaný. To nám prostě komplikuje ten způsob toho výpočtu, protože ta podpora se může spočítat dvojím způsobem. Buď se počítá, že se bude započítávat do toho paušálu měsíčního, nebo se bude počítat do těch položek za to množství. Tak já tady udělám speciální tabulku, proto mám to POZE, já tomu budu říkat zkráceně podpora výkupu z podporovaných zdrojů, a ta je stanovená vyhláškou ERU a je to stanovený tak, že buď se to platí, nebo že mělo by se to platit, takže podle, já to označím jako podle jističe, ty vyhlášce ERU je stanovená částka 14 korun a 33 halířů za každý amper fázy a měsíc. Takže v našem případě to vynásobím krát 3, protože máme 3 fáze, máme jistit 25 amper a vyšlo by to, v tomto případě by to bylo jako paušální platba a vyšlo by nám to 1075 korun za měsíc. Paušální poplatek. Ale tato jistič.
Ale tato částka, vidíte, že to poměrně velká, že bychom měli měsíčně platit prostě 1000 korun ještě navíc, tak by to bylo příliš, tak tato částka díky ty vyhlášce ERÚ je stanoveno, že maximální výše té podpory může činit podle množství spotřebované energie za měsíc krát 60 halířů za každou kWh. Takže my, když máme spotřebu 2832 kWh lomeno 12 krát 0,60, tak dostaneme 141 korun, bychom zaplatili za měsíc. A použije se ten výpočet, vlastně máme dva způsoby výpočtu, podle jističe, pak by to byla paušální platba, nebo podle množství, a pak by to byla ta platba za to množství. A použije se ta hodnota, která je menší, takže tady jasně vidíte, že my tady zaplatíme na té podpoře pouze 141 korun, místo těch 1075, tak v tomto případě tady to bude prostě prázdný. Já to proškrtnu, v tomto případě ta platba nebude paušální, ale bude platba v tom množství, dole, to pak uvidíme. V podstatě u bytových odběrů, u domácností, které mají malou spotřebu, tak je to v drtivé většině případů, ta platba na ta podpora přepadne do té složky za množství, v podstatě tam přiskočí 60 halířů za každý kWh a málo kdy se nastane, že by to bylo v paušální platbě. To nastane třeba například u nějakých podnikatelů, který by měli větší spotřebu. Pak by to samozřejmě pro ně bylo výhodný. Takže tady konkrétně dá se to propočítat matematicky, že kdybychom měli ten jistit 25 ampér a kdybychom měli měsíční spotřebu, ta hraniční hodnota je tam nějakých 22 000 kWh, pak by bylo pro nás výhodnější to počítat podle toho rezervovaného příkonu, podle toho jističe. No, aby jsme měli spotřebu 22 000 kWh, to bychom doma museli mít nějaký terárium, akvárium, nebo já nevím, pěstovat nějaké rostliny, pak bychom měli tak obrovskou spotřebu. A jinak u běžných domácností vlastně na to nedosáhneme, tak velkou spotřebu nebudeme mít tak dobře využitý ten jistič. To je jiná, pokud ten jistič, ten příkon bude dobře využit po celou dobu 24 hodin denně, pak samozřejmě se to bude počítat tady a bude to prostě výhodnější, ale jak říkám, u většiny domácností to prostě nevyužijeme. Tuto výhodu, to můžou využít třeba nějaký podnikatele, my ne. Takže když to tady sečtu dohromady, tak v našem případě ty paušální platby jsou 268 korun za měsíc. Což je, v loňském roce to bylo 226 korun, takže to máme o 42 korun víc, takže to tady můžeme poznamenat. My platíme 268 korun za měsíc. Já tady uvedu ty částky, které se platily i v loni, takže do závorky tady mám rok 2021, takže tady napíšu 226 korun se platilo v loňském roce. A máme 12 měsíců. Tak, můžeme pokračovat na tu položku toho množství. Co se týče toho množství, tak hlavní, v podstatě největší vliv na to má ta silová elektřina, silová, neboli ta komodita, kterou my kupujeme od toho obchodníka. A to je prostě velká neznámá, kolik ta cena je. V našem konkrétním případě, pokud použijeme ten produkt, který my máme, Preproud Classic, tak v roce 2021, já to tady uvedu, byla ta částka 1,85 Kč za každou kWh, ta obchodnická cena, a v roce 2022 ta částka je 3,84 Kč/kWh a je to samozřejmě pro tu sazbu D02D. Takže daná domácnost, protože má smlouvu na dobu neurčitou, v minulém roce od obchodníka, od Pre, dostávala každou kilowattu za 1,85 Kč, v dnešní době to dostává za 3,84 Kč, vidíte, že tam rozdíl v podstatě 2 koruny.
Tady bych chtěl upozornit, že tady tu sazbu už ta se nedá nově přiznat, takže pokud byste změnili třeba svého obchodníka a přistoupili byste nově třeba pro dopré, tak tam už by ta cena byla jiná, takže srovnatelný produkt na dobu neurčitou, tak v současnosti, pokud byste uzavřeli smlouvu na dodávku na to obchodníka s tím pré, ten srovnatelný produkt je prout fix. A v roce 2022, kdybyste to teďka podepsali tu smlouvu s nima, tak ta částka by byla 5 korun 14 halířů, takže vidíte, že to je plně o něčem jiným. Zase korun za každou kilowattu. Kdybyste náhodou spadli kdybyste ztratili svého obchodníka a byli byste v tom režimu DIP, tak tam byste platili, to je sazba pre-DIP, dodatel poslední instance, a pre na území hlavního města Prahy, který byl dodavatel poslední instance, DIP, tak byla platba 6 korun 70 halířů. A samozřejmě v tomto režimu můžete být maximálně půl roku. No, abyste měli nějaké srovnání s jinýma dodavatelama, tak, nebo s jinýma obchodníkama, tak tady uvedou srovnatelný produkt, který má ČES. ČES má pro ty zákazníky, kteří jsou trvalé u něho, mají smlouvu na dobu neurčitou a nepřistoupili tam, už jsou tam delší dobu, tak mají sazbu ČES Basic v roce 2022 a podle jejich ceníku ta složka je 3 koruny 78. Vidíte, že to je o trošičku menší než pre, ale když to potom propočítáte, tak v Praze jsou zase jiný ty irigované položky, takže ve výsledku ta cena, jestli jste u ČESu nebo u pre, je v podstatě srovnatelná. Tam se to dokonce, myslím, že u pre to vychází o pár korun prostě levnější. Jo? Takže je to srovnatelný. Takže vrátím se zpátky, takže protože tady konkrétně má ta domácnost, ten produkt Pre-Prout Classic, tak tady napíšu 3 koruny 84. Další položka je daň. Pozor na to, to není DPH, to je daň z elektřiny. To je na základě nějakého zákonu daňového. A z každé kilowatt hodiny se odvádějí 3 haléře. To se nezměnilo proti loňsku. Samozřejmě je to cena včetně DPH. Pak je položka za distribuci. Zase je to regulovaná položka. To znamená, že to je vlastně položka, kterou dostane pre distribuce. A to zase závisí na sazbě, na konkrétní sazbě. Takže v našem případě je to sazba D02D, tak se zaplatí koruna 86 za každou kilowatt hodinu. V loňském roce se zaplatila koruna 87, tak dokonce toho jeden halíř zlevnili. Další položka je za systémové služby, to znamená, že aby jsme ukočírovali celou republiku, elektřinu v celé republice. Zase je to systém, to je položka, kterou potom dostane ČEPS. Ta položka je daná zase v tom cenovém rozhodnutí a činí 14 halířů za každou kilowatt hodinu. Zdražilo se to oproti loňsku o jeden halíř. No a poslední položka je to pozemek, o který jsem už mluvil. Takže udělám tu hvězdičku. Drtí většině případů těch domácností ta platba na tu podporu spadne do toho množství, do těch položek za to množství, a jak jsem říkal, je to 60 halířů, 0,60. Je to stejný jako v loni. Takže když to sečteme dohromady, tak za každou kilowatt hodinu zaplatíme 6 korun 47 halířů. Tak já to sem připíšu, 6 korun 47 halířů. Oproti loňskému roku, v loni, kdybychom to propočetli v loni, tak by jsme zaplatili 4 koruny 47 haléřů. Takže vidíte, že tam rozdíl 2 koruny. No, když to vynásobíme ještě počtem kilowatt hodin za rok 2832, tak dostaneme, že ta domácnost zaplatí za rok, teda samozřejmě za toho předpokladu by ta cena byla celý rok, za celý rok zaplatí 2521 korun za rok. V loňském roce by to bylo 15 381, kdyby jsme to propočítali. Takže vidíte, že tam je rozdíl nějakých 4,5 tisíce mezi tím.
Tady můžeme také spočítat průměrnou cenu, včetně fixu, takže průměrná celková průměrná cena jedné kilowatthodiny je 7 korun 60 halířů, v loňském roce to bylo 5 korun 43 haléřů. Vidíte, že ta poslední cena, ta celková průměrná cena se liší od té ceny za to množství, protože tady do toho je započítaný, rozpočítaný i ty fixní náklady, takže celkově je to 7 korun 60. V loni to bylo 5 korun 43, vidíte, že tam je rozdíl asi 2 koruny. Teďka je otázka, jestli je to hodně nebo málo těch 21 tisíc, jestli ta spotřeba je přiměřená nebo není. No, můžeme se podívat do nějaké třeba statistiky. ERÚ vydává na každý rok statistiku, teďka je k dispozici statistika za rok 2020. Na stránkách ERÚ to najdete a tam zjistíte, že tu sazbu, ERÚ tady tu sazbu D02D má v České republice celkem 2 miliony 800 tisíc domácností. Znamená, že 50, celkem máme něco přes 5 milionů domácností, takže 50% domácností má tu sazbu D02D a má průměrnou domácností domác a průměrnou spotřebu má 1700 kWh. Takže vidíte, že je to míň než těch než jak jsme uváděli 2832 kWh. No, já ty lidi znám z toho bytu, to jsou mý známí a myslím, sami to o sobě tvrdí, ale já si myslím, že to pravda, že se chovají velice šetrně, nemají velkou spotřebu, ale jak to, že mají tak velkou spotřebu, no, když v podstatě oba dva chodí do práce a víceméně doma nějak ve velké nevyvářej, jak to je. Takže je potřeba si to nějak jako prověřit, jakou mají spotřebu. A když bychom si udělali takový jakoby diagram, nebo bychom to nějakým způsobem zjistili, že by v krajním případě bychom si prostě vzali stoličku a hodinky a sedli bychom si elektroměru a prostě 24 hodin bychom si poznamenávali každých 10 minut spotřebu a pak bychom z toho spočítali obdobý diagram, nebo se to dá prostě změřit nebo nějakým způsobem odhadnout. Takže když se podíváme na ten diagram, já ho tady vynesu na vodolnou osu, budu vynášet čas od 0 do 24 hodin a na svislou osu, a to budu značit modře, na svislou osu budu vynášet příkon. Příkon v kilowatech. Příkon. V kilowatech. Tak, tady si udělám stupnici 1 kW, 2 kW, 3 kW. No a já jsem si to teda konkrétně, já jsem tam neseděl teda u toho elektroměru a nezaznamenával jsem si to každých 10 minut, ale já jsem na to použil prostě nějaký síťový analyzátor a změřil jsem tu konkrétní domácnost. A když jsem si změřil ten odběrový diagram, ten průběh toho výkonu během dne, tak jsem zjistil, že v noci je ta spotřeba majíčka kolem průměru 38 W, pak ráno kolem 7 hodiny to najednou vyskočilo nahoru, to se tam asi vařili kafe, a pak to běželo zase pomalu málo celý den, že nejsou doma, až teprve odpoledne to nějak začalo stoupat a k večeru najednou kolem 10. hodiny ta spotřeba vylítla na 2 kW a pak zase klesla dolů. Takže samozřejmě jsme zkoumali, co je co, pak jsem tam ještě teda samozřejmě naměřil jeden takový zvýšený příkon, ale to bylo jasný, to byla pračka, ale tu pračku nepouštějí každý den, to pouštějí tak jednou za 3 dny, většinou peru vždycky ráno. Takže domácí mi to v podstatě řekli. Ale co je pro nás důležitý, tady byl vlastně spuštěný ohřev vody, znamená, že oni elektriku ohřívají, vodu ohřívají elektricky. A já jsem změřil, protože jsem to měřil víc dnů, tak jsem zjistil, že průměrná doba toho ohřevu teplé užitkové vody, byla, ten ohřev byl 2 hodiny, takže tady to trvalo v průměru 2 hodiny a příkon jsou 2,2 kW. Příkon je 2,2 kW. Takže celkem ten odběr té vody spotřebuje za rok, když to spočítáme na 365 dní, tak vlastně to spotřebuje 365 krát 2, tak dostaneme 1600 kWh. Já to sem napíšu, 1600 kWh, což je v podstatě, když to propočítáme, tak je to nějakých 56% spotřeby. Takže ta domácnost 56% spotřeby
vlastně je to teplá užitková voda. No, samozřejmě to už na to není vhodná ta sazba D02D, na to existují jiné sazby. Takže když si vezmeme nějakou sazbu třeba, která je určená pro ohřev teplý užitkový vody pro domácnosti, tak na to se používá sazba, já to tady označím D25D. A tuto sazbu v České republice přibližně má 1 milion domácností. 1 milion domácností. A průměrná spotřeba ve vysokém tarifu je 2000 kWh a v nízkém tarifu taky 2000 kWh. Takže když se na to podíváme z hlediska tady těch průměrných hodnot, tak ta naše spotřeba 2832 kWh, zase když to odečteme 1600 kWh pro ohřev teplý užitkový vody, tak skutečně ta ostatní spotřeba je prostě míň, to je kolem 1000 kWh, takže skutečně ta domácnost se chová prostě úsporně. Když tady samozřejmě je potřeba říct tomu, že když máme tu dvoutarifní sazbu, musíme splnit určitý podmínky, znamená, že musíme blokovat ten spotřebič. V době trvání vysokého tarifu to se blokuje pomocí signálu HDO a přes tykač a ten spotřebič se pouští v době toho trvání nízkého tarifu. My, aby jsme byli schopni to dopočítat, tu celkovou cenu, takže já tady si doplním tu tabulku. Takže tady udělám ještě jeden řádek pro tu sazbu D25D, tady bude sazba D02D a tady máme sazbu. Takže když já si to tady doplním, tady tu sazbu, tady ten řádek, tak samozřejmě tady musím potom rozdělit tu platbu za množství na vysoký tarif a nízký tarif. A musím vědět, kolik spotřebuju ve vysokém tarifu a v nízký tarif. Kolik tady spotřebuju. No, jak to zjistíme? No, tak samozřejmě můžeme brát samozřejmě, že tam určitě bude ta spotřeba toho boileru, ta tam musí být přesunutá, ale navíc vlastně v době trvání toho nízkého tarifu všechna ostatní spotřeba je za ten levnější proud. Takže potřebujeme vědět vlastně, co nám do toho ještě jako spadne do toho nízkého tarifu. Takže já když tady nakreslím takový obrázek, když si zjistím, to se dá zjistit na internetu, kdy běží nízký tarif, jak se to přepíná, tak konkrétní domácnosti na konkrétním místě jsem zjistil, že ten nízký tarif běží ráno od 0,40 v tomto pásmu od 0,40 do 5,40, to je první pásmo, to je nízký tarif, 0,40 až 5,40. V sobotu, v neděli je to posunutý, je to trochu posunutý, v podstatě o hodinu, o půl hodiny, 1,20 až 6,20, v sobotu, v neděli, to už tady přesně nebudu. A pak je tam ještě část nízkého tarifu odpoledne, a to v době od 12,40 nízký tarif, od 12,40 do 15,40. V sobotu a v neděli od 13.20 do 16.20. No tak tady vidíte, že tady v té době zrovna shodou okolností ten odběr té domácnosti je relativně malý. Ten odběr, já jsem naměřil, že v průměru je to 38 W. Je to daný tím, že tam běží nějaká Wi-Fi a běží tam lednice. Takže my vlastně využijeme, můžeme to propočítat, takže když propočítáme spotřebu nízkým tarifu, že tady máme 2 hodiny, 2,2 kW, 365 dní a potom 8 hodin denně krát 365 dní krát 38 W, tak dostaneme, že ta spotřeba v nízkém tarifu dohromady nám dá 1715 kWh, což je v podstatě 60% celkový spotřeby. Znamená, že více jak půlku my spotřebujeme v nízkém tarifu, který samozřejmě může být levnější. Když to dopočítáme, tak ve vysokém tarifu je to 1117 kWh.
tady to máme v podstatě 60%. No, takže tady samozřejmě, když to chceme dopočítat, tak si zase musíme spočítat tu cenu. Takže já tady doplním tu tabulku. Teď už to vezmu rychlejš. Tak a soupečky tady musí být dva. Pro vysoký tarif a pro nízký tarif. U té platby za množství. Takže já tady dodělám tu tabulku. A můžeme řešit. Já tady ještě náhle napíšu tu sazbu, aby bylo jasný. Sazba, která tabulka je pro co. Tento sloupeček dolů je pro tu sazbu D0 a 2D, kterou jsme počítali. A tady to bude pro tu dvouteritní sazbu D25D. Tak a zase se to skládá z nějakých položek, takže za odběrné místo je to 108 korun za měsíc. Takže vidíte, je to stejný u jednotarifu, dvou tarifu. Zajistič je tam pro tu jinou sazbu, samozřejmě tam bude jiná cena, je tam cena 172 korun. Poplatek o to je stejný, POZE, o to jsme slykali u těch domácností, to jde do toho množství, takže tady to můžu proškrtnout. Takže dohromady je to 285 korun. 285 korun za měsíc, takže já to sem napíšu 285 korun za měsíc, 12 měsíců. Tak a zase můžeme dohledat. Pro ten obchodník, pro tu danou sazbu je od toho 1.4.2022 ve vysokém tarifu se platí 4 koruny 34 haléřů, nízkým tarifu 2 koruny 90. Daň je stejná, 3 haléře. Distribuční poplatky jsou tam zase daný tou distribuční sazbou. A tady všimněte si, tam je vlastně ta úspora velká. Ve vysokém tarifu se za dopravu, za tu distribuci 1 kWh platí koruna 80, ale v nízkém tarifu se platí pouze 0,16. Takže jednak ta úspora je tady od toho obchodníka, že v nízkém tarifu to má o trošičku levnější, ale hlavně je to levnější v té distribuci. Poplatky za systémové poplatky jsou stejný pro ČES a POZE je stejný taky. Takže ve výsledku, když to sečteme, ve vysokém tarifu za každou kWh se zaplatí 6,91 haléřů a v nízkém tarifu 3,84 Kč. Tak já to přepíšu sem. Tady zaplatíme 6,91 haléřů v nízkém tarifu 3,84 Kč. Takže když to pro nás vidíme mezi sebou, celková cena bude 17 709 a průměrná cena 6,25 Kč haléřů. Takže vidíte, že tady je nějaký rozdíl asi přibližně 3000 korun na tom uspoříme, když to převedeme do doby nízkého tarifu. Kdybychom tam převedli ještě, změnili bychom nějaké spotřebitelské chování a tu pračku, tak ta pračka, to jsem proměřil, má spotřebu asi 0,8 kWh za jedno praní. Když se pere jednou za 3 dny, a když to propočítáte za celý rok, tak vlastně za celý rok to bude bratro asi 100 kWh, takže ten rozdíl v té ceně, kdybyste tam převedli, tady ten rozdíl mezi těma vysokým a nízkým tarifem, ten rozdíl tady, delta, je 3,07 Kč. Takže když tam je 100 kWh, spotřebuje pračka za rok, tak by tam byla úspora jenom 300 korun. Tam není tak velká úspora, protože tu pračku pouštíme jednak na kratší dobu, než ohřev té vody, a jednak samozřejmě taky ne každý den. Takže tady máme takovou úsporu. Ještě bychom se na to mohli podívat z jednoho hlediska, a to z toho, jestli ten jistič náhodou, když ten odběratel má relativně malou spotřebu, jestli ten jistič není nějakým způsobem zbytečně předimenzován. Takže já kdybych si do toho grafu vynes taky, jakou to má spotřebu, to jsem naměřil já tím síťovým analyzátorem, tak když tady to udělám na té druhé ose proud do 20 A, tak já by ten byl úplně zmatený. Já tam jenom nakreslím takové špičky hvězdičkou, jaký tam byly. Takže trvale přes den tam byly nějaké špičky 5 A, které byly dané tím, jak se spouštěla ta lednice. Pouze v odpoledních hodinách tam byla nějaká občas větší hodnota. Ráno tam bylo něco většího, když se spustila pračka, taky to bylo větší ta spotřeba. Velká spotřeba byla kolem třeba, já nevím, 15 A, když běžel ten boiler.
z toho mýho měření prostě vyšlo tak, že nikdy ten proud nepřekročil 20 ampér, takže by šlo teoreticky snížit tu hodnotu, to jističe z 25 ampér na 20 ampér a to by se projevilo pouze v té platbě za ten jistič. Takže v případě, kdyby se to snížili na 20 ampér, tak by ta platba byla 137 korun. Jo, takže by se nám to potom projevilo, tady, kdyby se měli ten menší jistič, by tady bylo, tak by tady bylo prostě menší ta celková částka by byla 250 korun a kdyby jsme to celý vyčíslili, tak výsledek by byl ten, že ta celková cena při 20 ampérách by byla 17 288 korun. Jo, takže vidíte, že tam by byla nějaká úspora prostě, já nevím, 400 korun na té změně toho jističe za rok, tak to se moc jako neprojeví. Hlavně tam je spíš důvod ten, že ten byt je pronajmutej a musel by s tím souhlasit ten majitel toho bytu, že se tam sníží ten jistič. Ona ta domácnost, když se na ní potom podíváme, ona ta domácnost v podstatě z těch velkých spotřebičů má jenom pračku, nemá ani myčku. A v okamžiku, kdyby si tam dali myčku, sušičku a tak dále, tak by ta spotřeba prostě stoupla. Ještě bych tam chtěl říct pro úplnost jednu věc. Když se na ten byt jako podíváme jako na celek, tak jsem si zjišťoval, jakou mají spotřebu vody a ten byt má spotřebu 88 kubíků vody za rok. Jsou tam dvě osoby, když to propočítáme, tak je průměrná spotřeba 120 litrů na den, což je poměrně hodně, protože normativní spotřeba v České republice jedné osoby na den je 89 litrů. Takže tady je to jako teda zajímavé, že oni jako moc to neohřívají tu vodu, ale přesto mají velkou spotřebu, relativně mají velkou spotřebu. A asi myjou třeba, otázka, když myjou nádobí, tak jak nemají tu myčku, tak myjou vodu pod tekoucí vodou, proto je tam třeba větší spotřeba. Nebo nevím, to by zasloužilo si větší zkoumání. Takže za tu vodu, za těch 88 kubíků v Praze, vodní je 108 korun, tak zaplatí ročně 9,5 tisíce. Další velkou položkou, kterou mají pravidelně, je vytápění. Vytápění je tam dálkový, je měřený kalorimetrem a ta spotřeba tepla pro ten byt je 28 gigajoulů. Je to poměrně velká spotřeba, pro ten byt by měla být asi menší, ten byt není zateplen, ale naštěstí tam mají celkem jako levný to teplo. Za každý gigajoul platí nějakých 402 korun, což je hrozně málo. Jo, je to asi sezpomněný z nějaký minulosti, tak za to vytápění zaplatí asi 11 000 ročně, ale to je, si myslím, že neudržitelný, v dalších letech to prostě stoupne. Tak, a co říct nějak na závěr? První věc bych chtěl říct, že je potřeba pravidelně sledovat spotřebu, protože ta spotřeba té domácnosti je daná v podstatě dvojí skutečností. Za prvé spotřebičema, který mají velký příkon a jsou dlouho v provozu, což je v našem případě klasický případ toho boileru, který je v provozu 2 hodiny denně. Tady mi překvapilo, že jenom 2 hodiny, že zase s tím teplem nějak moc jako, že tu teplou vodu jako úplně zcela jako moc nepoužívají, protože se to ožívá jenom 2 hodiny. A další kritérium jen pro tu velkou spotřebu je trvalá spotřeba. V našem případě ta trvalá spotřeba je 38 W, která je daná v podstatě spotřebou lednice a nějaký Wi-Fi, která tam je. A v případě, kdyby se ta třeba lednice by uniknul freon a ta spotřeba by stoupla, tak v současnosti ta spotřeba, když to má 38 W, když to budeme počítat za rok, krát 365 krát 24, tak to máte v podstatě spotřebu 330 kWh za rok, což je v podstatě více jak 10% z celkové spotřeby. A v okamžiku, kdyby se rozbila třeba ta lednice nebo by měla špatné těsnění, tak ta spotřeba by prostě rapidně stoupla. Jo? Takže na to je potřeba na pozor. Druhá věc, kterou bych chtěl říct závěrem, je to, že cena elektrické energie v roce 2002 stoupla minimálně o 2 koruny na kWh. To jsem tady propočítal. Někdy i navíc. A je potřeba také samozřejmě rozlišovat od ceny obchodníka, tedy obchodní cena říká jenom tu cenu ty silové energie, a ne ty ostatní položky. Ta cena toho obchodníka v podstatě z celku tvoří asi 56%, více jak půlku. Takže když vám obchodník řekne, že vám dá levnější elektřinu o 10%, tak ve výsledku, pokud to bude jenom ta cena ty silové energie, tak ve výsledku ta cena bude nižší o 5%, jo? Protože vlastně to tvoří 50%.
Pak je potřeba dát pozor na další věc, že máme cenu za to množství, to máme třeba tady 6,47, ale to není průměrná cena, jako to je za to množství bez fixu, bez těch paušálních plateb. Když do toho rozpočítáme paušální platby, tak nám to skočí na 7,60 Kč. Tady zase potřeba dát pozor, když děláte třeba nějaké úsporné opatření, když vám někdo počítá fotovoltaiku a počítá vlastně s cenou včetně fixu, tou konečnou, tak v podstatě ta úspora bude pouze množství, tak by tam měl počítat s tou cenou bez fixu. Takže na to je potřeba dát pozor, když někdo uvádí nějakou cenu, tak vědět, jaká je to průměrná cena, jestli je to cena obchodnická, cena s fixem nebo cena bez fixu. No a poslední věc bych řekl to, že je potřeba se zaměřit na ten ohřev teplý užitkový vody, to je v podstatě více v našem konkrétním případě je to 60% energie. Takže hledat způsoby, pokud máte ohřev teplý užitkový vody, jak to zlevnit. Takže pokud nemáte třeba dvoutarif, tak požádat si a upravit to zařízení tak, aby se ta voda mohla ohřívat v pásmu nízkého tarifu. Nebo pokud máte teplný čerpadlo, tak ta voda se může ohřívat třeba teplným čerpadlem. Nebo v tomto konkrétním případě, pokud byste měli tu možnost, tak byste tu vodu mohli ohřívat pomocí fotovoltaických panelů. Tady by to bylo hrozně jednoduché, že tady byste nepotřebovali žádný baterky, nic. Tady by v podstatě stačilo napočítat tu fotovoltaiku na ten ohřev teplý užitkový vody. Takže když to má 1600 kWh za rok spotřebu, ten ohřev teplý užitkový vody, tak běžně se udává, že 1 kW peak panelů ročně vyrobí 1000 kWh, takže bychom potřebovali tady mít vlastně panely o výkonu 1,6 kW peak, což je přibližně 6 panelů o rozměru 1,6 x 1 metr. A v podstatě celý by to, doplnil by se to nějakým regulátorem a celý by to mohlo ohřívat jenom tu vodu, nepotřebujete žádnou baterku, nic jiného, prostě by to celý prostě fungovalo. Na úplný závěr bych chtěl taky poděkovat společnosti Rokal, zvláště panu Petrovi Pánkovi, kterou po celou dobu měl ve své prodejně dostatek balicího papíru a lepenky i v době covidu. Takže mu děkuju. Jinak vám děkuju za pozornost a nashledanou.